všechny ty odpady. Až uvidíte těch kolen, kolik jich tam je, tak... No, že právě ty kolena, ty ohyby a tady to je na tom to nejhorší, že jo, na tom odpadu. A tady rost. To už je předpokládám někde tady, no. Tak jsem hadici dostanu, já mám 50 metrů hadice, to by mělo být dobrý. Můžeš chodit. Tak akorát teda se omlouvám, ale nevyřuju se. V pohodě. To máme skvělé z vašich videí. Dobrý den. Tak, my jsme to akorát teda ještě nevypustili, protože vlastně tady mám dřez, tady mi to vytýká. A tady vlastně odsaď, když to vlastně se to rozšrobuje, tak by tady to 50, dolů. Takže vždycky, když se mě tady někdo napojoval, nebo mě to čistili tím perem, tak šli tady vlastně dolů, odsaď, logicky, jasně. Jenže je to tady napadl, že vlastně semka ani když by vytíkala voda, tak tam nedáme žádný kybl. A tady Ne, mám to já musím takhle vytáhnout hadicí sem. Jo. No ale že když by to teda pak hadicí trubku. Jo, 50 trubku vytáhnu sem a tady, když bych to čistil tlakem, tak bych šel tady má, tady by to takhle vytíkalo. Jo, tak to je super. Akorát se dívám, tam není moc velký prostor na toto koleno z toho vytáhnout. Jde to? Zkoušel? Jo, jde to se normálně vytáhne. Ty brďo, je to plný vody teď? Asi. No já doufám, že ne, já jsem to od včerejška nepouštím vodu, takže já doufám, že teď tady to hledat bylo dole vypuštěný. pod náma nějaký rozvod nebo nějaký čistící kus, to je asi marný. To si nemyslím, že by tam bylo. Ty vole, no nic no. No vlastně čistící kusy jsou až dole v těch garážích. No, vlastně ale až z po toho těch čistícího vypatraní. kusu se nedostanu zpátky ke kuchyni, to je neřešitelný. No, to je ten čistící kus, je totiž speciálně jenom na tyhle kuchyně, na tohle patro. Nebo jakoby na tuhle stupačku. Protože nám totiž včera vysvětlovali, že tohle měly být původně jako 3pokojové byty, ale vlastně z toho udělali 2 menší. Takže vlastně na tenhle byt a na vedle byt udělali special stupačky, takže tahle stupačka by měla být jenom na tyhle kuchyně. Jenom na co tyhle jsou nad kuchyně, náma. takže takhle vlastně někde z vrchu a dole pod tím je teda čistící kus. Až v těch garážích. Jo, a ještě se ptám, když vám tady nastoupe voda, už se vám stalo někdy, že by vám to jako přeteklo, nebo to vždycky pomalu odteče? Ne, včera jsem to odnášela kyblama, jako to mě, protože jak nahoře, jak asi vypouští míčku nebo něco, tak se to normálně začne napouštět. A to je teď nejhorší, No. Ti lidi o tom teď ví, nebudou nám do toho pouštět vodu. Ví to, řekla jim to, tak já doufám, že snad ne, no. Pojďte, podíváme se ještě do toho sklepa, já si potom zrovna vezmu kameru, až půjdeme zpátky, zkusím se tam podívat kamerou, i když pokud tam byla mastnota a tady tyhle ty věci, tak nevěřím tomu, že tam něco najdu. Nebo, No, já totiž, jestli tam bude tuk, jo, vevnitř, jakože určitě jo, tak ono mě to prostě Vy se chcete podívat do toho čistícího kusu? Ne, teď půjdeme do toho čistícího kusu, který je dole ve sklepě a potom já vezmu kameru a půjdu tady má z vrchu, zkusím kamerou dolů, jo, ale pokud v tom potrubí je nečistota, tak ta kamera se mě nejspíš zašpiní a já tam nic neuvidím, víte, to je problém tady u tohohle, že aby ta kamera byla k něčemu, tak je potřeba, aby tam viděla, že jo. Jo, já totiž úplně přesně, jo mám. Já totiž doufám, jako, že jsem to včera pochopila, když mě pan Vavřík říkal, který by to ten čistící kus měl být. Oni tam jsou totiž 2 Víte, tam vzadu, to znamená, že by to mělo být někde dole, tady na této zadní stěně. Jo, tady by to mělo být hned ve těma lustrama. Já totiž tady v těch budovách si vždycky ztrácím. A mohlo by to být, jo, takhle, tam někde a vodu. A mělo by to být tady. Tady tenhle. Vlastně. Aha, to mě nesedí, ale... Protože vlastně jeden je tady a druhý je tady. A to mě říkal včera pan Vavřík, že vlastně tohle by, tady tyhle 2 by měly být jenom pro ty, jakoby naše byty. Co jsme ty menší. Tak to píšilo to, ne? No. My když přece máme chodbu a tady takhle máme kuchyni, takže to by bylo tohle. Tohle by bylo Takže to vede, jestli si dívám správně, takhle, koleno, super. Jo, je tam nalepená nějaká cedulka systém požární ochrany, což mě moc nezajímá, ale vedený tady nahoru. Tady se bude hrozně těžko něco hledat. A od kuchyně 110. Jo, tak je to bytovka, že jo. No tady je, ten barák je celý naproti udělaný. Hele, s tím se u těch nových baráků setkávám naprosto běžně. To není vůbec nic divného tady tohle.
A protože vlastně ještě i včera nám ten pan Vavřík říkal, že vlastně tady se loni na jaře čistili tady ty stupačky a i ty ze střechy, že, ty odvodní. A že tady jsou 4 a pročistili jenom 2, protože 2 by prej jako měly být ucpaný, ale jako asi to evidentně nikdo dál neřeší. Takže právě, že za mě si myslím, je ten problém ten, že je to ucpaný tady. Že je to ucpaný tady takhle směrem dolů, Protože myslíte? když nám to vždycky někdo pročistil a pustila se voda, tak to třeba fakt trvá 2 minuty, než se to zase napustí. Než se to naplní. Jako, jo. Tak nic, no, tak já to tady otevřu a zkusíme jít tady má podívat se kamerou dolů, jestli je to opravdu tady tenhle ten svod, protože já netuším. Já nemám ponětí, kde jsme nebo jak jsme. Jo, to jako fakt ne. A vy si nedostanete kameru třeba od nás, to by to třeba... Ale jo, dostanu se kamerou, ale ono, pokud by to mělo být ucpaný tady dolů, tak čím kratší je ta vzdálenost, tím je to lepší. Jo, i pro to čištění, takže já to Tak tady... já právě zase, jako abych vám teďka něco neřekla, abych se teďka tím nesměroval, že si to třeba radši vzít jako by to... Jestli tohle je opravdu svod od vás, což Já právě, Taky že... nevíme. já fakt... Mě to včera jenom akorát řekli. Jako, Já že by to netuším, mělo být jo, takhle, jako no. jestli tohle je svod od vás. Je. To jediná možnost, jak to poznat, je u vás to rozdělat, strčit dovnitř kameru a zkusit se došoupat někam sem a pak budu vědět, že to je trubka opravdu od vás. Jo. Takže já to zkusím tady otevřít a strčím tam kameru a podívám se, jestli je to dál volný nebo ne. No. Ty vole, no, to je pěkný. A budeme to fakt otevírat teď. To asi musíte, aby jsme na to přišli, že? Mně jde o to, že kdyby jako náhodou Tak někdo prostě něco pustil, tak ať to tady... To vyteče tady, no. No. Tak minimálně zavolat, jestli to budete otvírat tady tohleto, tak zavolat koknový třeba čupy auto, no. Tak si to má asi tady. To vyteče tady. Tak tady máte stejně, tady budete potřebovat víc místa asi, že jo, to auto. Ale ona tady nemá podívat, no. Ono tady ten kodér, tady A když to čistili, tak šli vždycky z vašeho bytu? Jo. Nikdy nešli tady z toho čistícího To kusu. nevíme, ale ty to víš, já to nevím. No já to vím, tak Jo. protože to akorát zkoušeli čistit z vrchu, ze střechy, neviděli, jestli jsou taky právě že ve správné stupačce, tak to pak čistili, nebo čistili. Pak už se koukali už jenom ode mě. Kdy vlastně řekli, jako, že já mám stupačku nebo připojení čistý a že nikde víceméně žádný problém nevidí a dostali se vždycky jenom do těch 8,5 metra. No, vy jste první na řadě, to znamená, že to musí být ucpaný někde pod váma. Jo, a tady, pokud tady není žádný další byt, jakože asi ne, vy jste první, a tím pádem to Pod náma teče. ještě být právě. Kde? Pod váma ještě byt? Jasně, no, Pod při náma ještě zemi. být, Právě to mě nejde do hlavy, že a ti problém nemají. No, to Ale musí- ti mají zase jinak postavenou tu kuchyni. Jinak Oni postavenou. mají To znamená, že můžou být napojení do jiného svodu. Asi jo. Nic, jdem do vašeho bytu, tady to nechám být, otevřu Ale budete mít zase hezké video. to u vás, no jo. Tady ty záhady já nemám moc rád, protože to je prostě, co na to říct, no. Když tady vyhořely 2 firmy, myslet si bláhově, že já budu něčím lepší než ty 2 firmy, které to dělají celý život, je značená nadsázka. To potrubí vypadá čistě. Tak jo, tak jdem tam, no, už to jsou teda zvědavé, čeho se dožijeme. Tady už je velký potrubí, asi. Když by měla být ta hlavní stupačka. Ještě ne, myslím. To ještě nevypadá, že by to bylo tak velký. Ale teda je to samý koleno. No, Samej ohyb, samý koleno. A samozřejmě hlava už mi bere sračky, že jo. Jsou ve 3 metrech. A končíme. Tady je ucpávka. Dívejte se, tady už je voda. Jo, hele. Ale mohl bych tam zkusit umýt hlavu. Jo, povedlo se trošku. Tady už je ucpávka a no to spíš, že se dostanete dál, akorát ta voda neodtekla. neodtekla, no, jako já můžu jet až dál, co mi to povolí a modlit se, abych se tam nikde nesekl, ale tak snad ne a tady je to natvrdo, v 5 metrech.
Tam už se tam neprondu, jo, nebudu do toho mlátit. Může tam být něco pevného v 5 metrech. Já si to představuju tak, nebo respektive moje řešení je to, že to odsud zkusím vzít tou tlakovou vodou směrem dolů. Uvidíme, k čemu se dobereme. Jo, teď jsem do něčeho narazil, je to takový jako kdyby měkký, možná by ta hlava tím šla prošťouchnout, ale nedělá se to, není to standard, mohl bych si ho poničit, nehledě na to, že jakmile se mě ta čočka zaspe úplně, tak to stejně nic neuvidím a nebudu to používat jako beranidlo. Takže nejrozumnější by bylo prostě tady fakt nachystat tlak a jít tady odsud tlakovou hadicí. Já jenom doufám, že mě to přes ty kolena projde, protože jestli mě to přes ty kolena neprojde, tak jsme skončili. Akorát teda, co jsem neviděl, tak jsem nikde neviděl napojení. Mně nepřipadlo, že bych viděl, že se připojujeme, když možná, jak jsem říkal, jestli to tam zvětšuje, že mně to připadá, tak je možné, že jsme se připojovali do té hlavní stupačky. Víte co, protože když to vytíká k vám, tak se musíme někde připojit do hlavní stupačky. Jo, toto je ono, toto je to místo. Když jsme sjížděli nebo něco, že ono to není vidět, že jo, jestli to vede jako směrem zpátky nahoru nebo ne. Takže tohle je to teda v té hlavní stupačce. Já jako fakt je to takový, já nevím. Vím, že to bylo nějaký 4 metry, jo, dál, nebo 4,5 metru, dál vám neřeknu. Z toho 2 metry byly, jestli se nepletu, tak 2 metry jsem byl ve vodě. Bakaná kamerka. Bakaná. Chcete udělat kafe? Ne, nechci, díky. Já hlavně doufám, že se to povede vyčistit. Fekálnici, jdu si nachystat věci. Jestli byl 8 metrů daleko kamerou a šel tady odsud, tak musel projít přes to, co tam teď je. Jo, pokud opravdu byl 8 metrů daleko. No, takže musel projít tady přes to. No, tam bude, nevím, co tam bude. Jo, jak jsem říkal na začátku, je divný, že když tady byly 2 firmy, které čistí odpady, ta jedna vím, že se specializuje na odpady a že jsou opravdu dobří. Techniku mají dobrou, mají určitě dražší vybavení než já. No To jo, to mají určitě a divil bych se, že by byli, jak to říct, tak neprofesionální, že by to nevyčistili. A to teda nějak držet, něco? Nemusíte zatím, já myslím, že by to mělo být dobré, já si jenom odpustím trochu vzduchu, ono to cákne. Potřebujeme zbavit bublinek systému. To je riziko čištění takhle v cimře, no. Snad to bude dobrý. Tady totiž pro mě bude prvořadá rychlost, já to potřebuji dostat co nejrychlejc, co nejdál. No jo, a trysku jsem našel. Jsem vám neříkal, zakázku, co jsem dělal minulý týden, tak jsem tam zapomněl celou bednu takovou tu žlutou s těma tryskama komplet. No a hledal jsem je v pondělí. No a zjistil jsem, že jsem je zapomněl tam, kde jsem je zapomněl. Tak jsem volal šéfovi, protože ona je to ubytovna. No, trysky jsou v prdeli. Tak jsem objednával za 12 000 aspoň základní náhradu, co potřebuju. A to ještě nemám tu velkou, tu kořenovku, co mě vlastně tlačí zpátky. Jenom ta samotná o sobě stojí, ten jeden nástavec 3 000 plus 2 000, no nějakých 7 000. Nevím, někdo prostě asi si myslel, že to výhodně prodá. To je můj názor. Ale takhle ne. Je to každému k hovnu. Jo. Já jsem prvně myslel, že jsem to odnesl dom, jo, jako do dílny, protože jsem si říkal, že bych je projel ultrazvukem, všechny ty trysky. No a hledal jsem jak zběsilej a nenašel jsem je, říkám, to není možné, to prostě muselo zůstat tam. Takže mám objednaný nový trysky, včera jsem volal pánovi, co mě dodává trysky ze Sigry, tak to a my nemáme všechno skladem, říkám, pošlete, co máte, mě to je jedno, já nemám vůbec nic. Takže já teď na větší hadici, co mám, tak nemám trysky, ale dneska mi dojdou do zásilkovny, včera odpoledne to ještě házel, nebo za večer to házel do toho, do zásilkovny, takže jako jo, v tomhletom to funguje super, když je to skladem, tak to nemá chybu. Když budu mít štěstí, nebo budem, protože to je váš byt, všechno se to bude vracet sem, tak se nám sem nic nevrátí. Jo, ale taky doufám, no. Světlo si dám tady nahoru s dovolením. Lepší, podstatně lepší. A uvidíme, já vás, pane domácí, budu potřebovat asi pravděpodobně tady z téhleté strany.
budete mi muset držet tu trubku. Nebo mám ještě protáhnout o kousek? Třeba bude se vám to držet líp, že by ten kýbl byl tady? Dobrý. A ji zkusím narvat, co nejdál to To je půjde. tak vyřešený tou trubkou, protože vlastně naposledy, když tady právě ti páni byli a vypouštěli to, něco pak tahali to na spávě, tak to vlastně všechno vytíkalo za tu linku dozadu. A oni tam nedali takhle prodloužení na to? Ty vole, proč? Já jsem tam ani dávala misku. Dobrý, ale To tak... bylo jako úplně jedno, že mě tam dal... Aha, to je dobrý. A to byli tady z té kuřímské firmy? Jo. Ano, tak hold, tak to je tak, ještě pro jistotu zkontrolujeme tlak, tam nesmí být více jak 200. Jo, to půjde, mám tam nízký tlak. Já tomu když tak pak přidám, už jsme ve vodě. To už znáte jako. Jo, podle zvuku zavřela se ta tryska a ty vole, ale nechce se tomu teda ani hovno, tam je hrozně moc pohybu. Do prdele, fakt. Kurva. Nic, já to budu trošku přidat. Já se zase podívám, kolik tam máme tlaku. No, teď jsme na nějakých 150, což by mohlo být dobrý. Tak držte. Slyšíme, jak to vytíká tady to voda. No, je staré. To je na hovno. To je prostě na hovno. Je tam brzý pohyb. Mě brzdí ohyby. Jo, vy to máte, jak to je, jak potrubíte, jak mravenčí hnízdo. Tak, já si trošku víc jako kdyby... No, uvidíme. Prostě nemá vůbec ta hadice. To nemá tak. Se tam nacpu a tím to končí. Když šukám tam a zpátky, je to půjčí. Ale budeme zase pěkně čistý trubky. Cože? Že budeme mít pěkně čistý Já trubky. jsem se vám někdo poblil, že? Ne? Vás to teď čeká. Smrt je to pěkné, co? Tak když tak do toho kyblu. No, vidíte, hele. Tuk. No jasný. No, ale říkám, já nevím, jestli mě brzdí tuk, nebo jestli mě brzdí nějaký pohyb. Ale je fakt, že se to dře, jo, ta hadice tam nemá tah. Já vyměním, zkusím tam dát tady tuhle, to bude její premiéra, doufám, že mě na tom něco nepraskne při tom tlaku. Tak víte co, tady je spousta věcí, takže si je vyrobíte sám a ono to nějak dopadne. Protože to prostě jinak to nefunguje. Tady v Česku něco koupit na to je nemožný. Jo, standard se to prodává s jednou malou tryskou, která je na tom nalisovaná. Na to je všechno. Nic víc nekoupíte. Zase, kdybych chtěl koupit takhle tenkou hadici na ten naviják, tak není. To se taky neprodává. Tak já to teď udělám, aby ze mě bylo co nejméně bordelu. No, bude ještě nějaký kybl nebo něco, jestli to bude vytíkat. No, on se to řekne, ale já to budu mám v té hadici. To budu muset nějak tady pomotat opatrně. Tak naštěstí to, co mám v hadici, je čistá voda. No, ale smrdí to teda pěkně, no, ten tuk jako fakt stojí za to. Opravdu. A ještě co smrdí pěkně, tak jsou, když máte rýnu, nebo něco takového, je tam listí. To zetlelý, to černý, to je smrdat. A tak už musím... A nebo ten ježek. Ten ježek nesmrděl. Ne, ten ježek byl ještě v celku, tak nesmrděl. Jo, ale to bylo taky, to bylo hodně, že jo. Jak říkám, ty vole, tam je ježek, já to vytáhnu a mě prostě YouTube smaže celý kanál. To jako nejde, ne? A ještě domácí, to šmelcujte, ne? Vole. Oni jsou hákliví na takovéhle věci. I když je to realita, jo, prostě, tak jsou hákliví na takovéhle věci, to je hruza. A
Tak jo, naštěstí se ho povedlo vytáhnout celýho, no. Já u toho záchodu, když jsem ho vytáhl, tak mi zůstala v ruce nožička, nevím, jestli jsem to zničil. Nebo v ruce, v kleštích, tak. Já jsem ho chtěl vytáhnout ven, tak jsem to měl za fikovkama a zůstala mě nožička v fikovkách. To je konec. Tady. To by vám kubíš Přes hadru nebo přes něco. Tady to vemte trochu tak. Já si myslím, že tam odsud vyteče voda. Já to pak asi hodím, já nevím kam, do vany nebo na chodbu. Do vany to dejte. To radši než uklizet chodbu, tak si radši uklidím. Hele, tím konce, můžu? Puste. A hodím to do vany. Když to bude takhle zaraz, tak z toho nic nevyteče. Já se tam a v tom kyblu ta pěna to jako už okovací, nebo To je tak napěněný je krásně. tak napěněný, no. Jo, tohle je v podstatě taková, Bakker, no. to není cappuccino, to je bílá Jako káva. právě, že vypadá to dobře. No, vypadá, no, Ale ale nenapiju se teda. napít byste se nechtěli. O něco snažší. Já mám na začátku nejkratší koncovku všechno tady tohle, ale nevím, jak je ta potvora vydrží tlak. No, to může tenká, tak by měla hodně. Tak teď jsem si uklidil klíče, protože to budu potřebovat. Mě to nikde nepoteče, protože říkám, nemám ji vyzkoušenou. Kolik na to mají napsaných? Parkside 18, no 180 barů by to mělo vydržet, 18, nebo teda... A kde to je tady? 180 barů, jsem zvědavej, mám tam nějakých 150 nebo 160. To známe za chvilku. A výhoda téhle hranice je, že je pevnější. A já doufám, že mě pomůže ten tlak, abych ho přes to dostal. Premiéra. Premiéra. Hele, jdeme nám asi leve dál. Asi jo. A nebo ne. A nebo jsem se tam někde seknul. Máte ještě jeden kýbl? No, ale ne tak velký. No, klasika, no. Tak to dovíte si teda, ne? Já to tady zdvihnu nahoru, aby to nahoru z toho nevyteklo. Chceš žlouci? Kam se to dál? Jo, někde někam znovu. No, Tak budeme dělat s jedním, tady jde jenom ne, tady nahoru, my se jsme něco ho měli pokazilo. chystanej. Kdyby změna? Ne, žádná změna. Ty vole, změna. Ale ta hadica vysílá jasný signál, že dál nepůjde. Takže už to teče dál. Vy jste to pochopili, že? Takže tady ten signál je fakt zcela jasný. Hele, je to proražený. Aspoň tady ten kousek, necháme tam chvilku makat ten tlak. A... Ale hovno, štěstí, frajer. No jako je pravda, že to zapříčinila ta tenká hadice, a nemíš tu tenkou hadicu, tak se můžu jít klouzat. Dostali jsme se za ucpávku. No ale jestli... Hele! No, tak to už je pozitivní. Jak to takhle leze dopředu, tak to už je značně pozitivní. Ty krávo, ještě že já jsem tě nechal předělat. To se vyplatilo. Tou silnou bych to nedostal ani náhodou. Přes ty kolena bez šancí. Jako na normálním potrubí, kdyby tam nebylo tolik pohybu, tak úplně bez problému, ale tady ne. Tady je tvrdá jak... No, nemůžu. Nemůžu říct, jak je tvrdá. Ještě doufám, že to pak dostanu ven, protože to mě nechce. No to taky může stát. Že to tady uříznu, odejdu a poděkuju vám a pošlu fakturu. Tak víte co, jak je to potrubí udělaný, za to já nemůžu, že jo? Za to si nese zodpovědnost vždycky ten majitel. Já nemůžu s ním otočit.
Nejde mi to, nevím, prostě někde tam. Ale jo, to jako budu muset motat na druhou stranu, což je dvakrát nemůžeme neslovák. Každopádně voda odtíká, to mě asi bude muset stačit. Já to nemůžu dostat dál. Jako na rovinu nejde to dál. Kolik tam máme? No vidá, tak vydrží více než 180. Mám tam skoro 200. 200 jako... No jo, 190. Ale oni ty hadice jsou normovaný navíc. No oni když mají napsané 180, by to mělo vydržet minimálně 250. Vysoce ochutnávají ty ovoce. Kameru na hlavu, že taky, aby z toho ti lidi něco měli. To je můj problém. Děláte, čistíte odpad a najednou zjistíte, že ta kamera stojí a čumí do zdi. Všecko je tam slyšet, ale obraz nula. Tak můžeme to nafejkovat. Jo. Nic takového nedělám. Já mám nepozměněný záběry. Ne, ani když s tím otáčím, podívejte se, hele. Jo, já s tou hadicí otáčím a stejně nemůžu při tom šukání projít dál. Ne. No a není to teda nějakých těch 8,5 metrů, tak jak se tenkrát dosekli? Já nevím, je to možný. Je to možný. Protože vím, že pak jim to taky prostě dodá. No, jestli ta hadice má 10, tak by to sedělo. Mi z toho teče. Ne, ono mi to tady teče, tak já to tady nějak nahnu a hodím to okolo a hotovo. Ať je to na dlažbě. Děkuju moc. Jo, ale pereme tam spoustu vody, takže by to mělo být dobrý. Jo, ale jestli tam nějaký problém právě s těma ohybama, nebo co můžeme čekat, že to třeba... Víc si viděl jste to, jak jsem měl toho kameru, až tam pojedeme znovu, tak já vám to spočítám. Jo, to je... Jako odpady nejsou tlaková voda. Nemůžete je prostě udělat tím, že to doteče, že to odteče odšud. To je prostě nesmysl. Jo, a pokud si to někdo takhle udělá, tak je to vřítí. Ne. No a zeptám se vás, co je na čištění odpadu dobrý? Záleží jak kterých. No tak třeba zrovna tady těhle. Kuchyňský? No. Buď namíchat jako louh, kterým to prostě budete louhovat. S tím nejde otočit, ty vole. Nejde, to je prostě... To je přes ty ohyby tam. Nejde, s tím nejde, prostě to se... Ne. No to, tady jsem skončil, dál se nedostanu. Je mě líto. Buď louh, lžičku louhu na litr studené vody rozmíchat a nalít do odpadu, necháte přes noc, druhý den přes noc to znovu zopakujete a nebo potom nějaký ten gel, co oni prodávají, ale tohle spíš tady bych opravdu doporučoval to proplachovat jarovou vodou. To znamená horká voda a jar. Jo, pustíte horkou vodu a do toho trošku jar, tím to budeme možná zkoušet dočišťovat, uvidíme. Tak pane domácí, já to budu pomalu tahat ven, protože mám takový tušení, že když to vytáhnu ven, tak už to nestrčím zpátky. Takže to vytáhneme a zkusíme to pročistit po cestě ven. Doufám, že to vytáhneme. Tak, není prdel. Prdel není. Ještě, kdyby se mě povedlo projít dál. Kurva rád. Ne. To je prostě vřítí. Jako kamera by tam projít měla, jo, ta kamera, co mám, tak já mám teď nový systém, je tam 14 mm hlava, ta by tím měla projít, ale dokud to neuvidím, neřeknu vám. Aha, že by, je totiž možný, že tam je další ucpávka, že jo, zatím. To jo, ale ta tryska do toho vyřeže díru. Jo, ona vyřeže díru do toho, takže to stíhá odplavovat dopředu, ale já když to teď zastavím a pustím vodu, tak bychom tu trysku měli slyšet. Dívejte, když ji takhle zastavím, necháme odtéct tu vodu, co je v potrubí, aspoň doufám, že odteče,
Tak, když teď pustím tu trysku, tak bychom tady měli slyšet cvičení. Pokud budeme tady slyšet cvičení, je to dobrý. To znamená, že to průchozí od té trysky až sem. Pokud ne, tak je znamená, že jsem prošel přes nějakou ucpávku, je tam ucpávka ještě zůstala a ta tryska mě vlastně prošla přes ucpávku. Tak teď se ukáže. Jo, takže neslyšíme ani ně. Takže já jsem prošel přes něco a zatím se to zavřelo, jo? Takže já to budu vytahovat ven, budu s tím motinkat a zkusíme to dočistit a doufám, že nám bude přát štěstí. Protože jinak je to průšvih. Tam, ty vole. Tady je ohyb. Já si myslím, že tam jsou takhle jedno a druhý. Jo, že tam jsou dva ohyby za sebou. Protože já projdu jedním a hned na druhým se mě to sekne. Tady je jeden, jo, to cítím. Tam je jedna hrana a přede mnou je druhá hrana. Jo, to je... Ono potom, když už to člověk dělá delší dobu a vidí, jak to je, tak ano, dokáže to číst, no, to potrubí trošku. A to je ještě štěstí, že tady máte 50. Kdyby to byla 40, tak se ani nevrznu. Do toho bych nešel. Tímhletím. By nemělo šanci při těch ohybech projít. Ha, to je dobrý. To se mně líbí. To ještě nemusí nic znamenat. To ještě možná znamená jenom to, že je tam ležatý potrubí. Zkusíme zastavit znovu a pustit a uvidíme. Ne, vole, to není možný. To není možný. Já totiž, to se taky mohlo stát, že tím prondou už to nevytáhnu zpátky. Každopádně toto není 100 potrubí, ani náhodou. Tady byla 100 potrubí, tak tím projdu. Úplně bez problému. Kam až dostanu tu hadici, tak to budete mít vybléskaný jak dětskou prdel, ale bohužel dál už ne. Jo, to jako dál už ne. By zajímalo, co se tam děje, ty vole, jestli tam drží voda. Je divný. Chrochtlo si to, že jo? Nedrnčí mrcho. Ticho! Ono je normální, že ta 50 se zavře. A ono vlastně, jak máte ty trubky, tak oni jsou tam různý ohyby, ono je možný, že jak je to ve svislým, tak to nestíhá otíkat, proto se to zatím zavírá. Já to stáhnu a pošlem tam kameru. Kdyby paní nebyla včera večer v telefonu tak zoufalá, tak jsem sem dneska nejel. Říkám, ty vole, kuřím 30 kilometrů tak daleko, ještě bytovka, to je za trest, co jsem komu udělal. Já si zoufalá posílala, Ne, jako takhle, trošku naděje mě do toho vlilo, když jsem na mapách viděl, jak ta bytovka vypadá. Říkám, hele, tak to nebude hitlerovská bytovka, to bude mladší. Takže by tady mohlo být modernější potrubí. Neříkám, že líp udělaný, ale modernější potrubí. Takže to do mě vdělo trochu naděje, že by to mohlo dobře dopadnout.
A když jste mě potom říkala, že tady byly ty 2 firmy přede mnou, jako ta první nevím, kdo je, ale tu druhou znám, nechci jmenovat na kameru. Jo, tak říkám, no ty vole 2 firmy a abych to já vyčistil, ale oni když odjeli, tak vám to vždycky odtíkalo, že jo? No, když odjížděl ten první, ten Kořimský, který mi to tady prorazil tím perem, tak mě řekl, zajďte si dolů do Stapropu, kupte si gel, vylijte tam celý gel, ještě ať se to jakoby dočistí. To bych vám radši doporučil, když to odtíká, tak radši doporučím horkou vodu a jar než ten gel. Ten vám tím proteče. Jakmile tam není ucpávka, tak on vám tím proteče pryč a nenadělá vůbec nic. Aha. Když to ta horká voda s tím jarem, tak ten jar napění na stěnách a ta horká voda způsobuje to, že ten tuk se rozpouští, urychluje, že jo? Protože vlastně čím rozpustíte ta sádlo, teplem, olej to stejný, jo? To znamená, že vy tam pustíte jar, který to odmašťuje a horkou vodu, která to rozpouští, která to odplavuje pryč. Kdežto ten gel, když tam dáte a máte tam díru udělanou píchlou nebo něco takového, tak ten gel tam prostě projede do prdele a máte po všem. To jsou, podle mě, já si myslím, že to jsou vyhozené peníze v tomhle případě. Gel má smysl používat, když vám to potrubí celý neodtíká, ale je dobrý, když byste ten gel potom nalili vyloženě tam do toho kolena. Ne tady, přes sifon a přes to, ale přímo do toho kolena. On prostě půjde dolů po spádu a bude se protlačovat, měl by se protlačovat přes tu vodu, protože to je, nevím na co to vážou, musí to být samozřejmě hustší než voda, že jo, takže nějaký, já nevím, glycerin, propylenglykol, prostě něco, asi ten glycerin spíš, ten je hustší, takže na to oni to navážou. S největší pravděpodobností ono se to valí tou vodou jako kdyby po spádu a dostane to, narazí to na tu ucpávku a tam je potom ten hydroxid jako součást toho a začne to rozpouštět. To potom jo, to potom má smysl. Ale zase, jakmile to rozpustí nebo něco, tak to proteče pryč, není to řešení. Jo? No takže každopádně vlastně ten pán, co tady byl ten první, tak nám to asi za 2 dny nám to přestalo odtíkat zás. Takže jsme on to jenom pichospirálou. No jasný, no. To se zavře, to je jasný. No, takže to jsme pak vlastně nějak se nám to podařilo pročistit, nebo jestli se to prostě nějak povolilo, nebo nevím. A pak vlastně týden předtím, než jsme jeli na dovolenou, tak já jsem přijela z Brna se synem a přišla jsem sem, protože říkám, co to tady smrdí. A prostě, jo, normálně. No takhle, ono už to zase mezi tím oteklo, ale všechny ty, s prominutím, ty sračky, co prostě byly v té trubce, tak jsem tady měla já vydřezu, takže tady fakt byl tak strašný smrad. A seklo se to zase úplně. Takže pak vlastně senka přijeli ti druzí, ty to čistili z vrchu. Jako ze střechy? Ze střechy to vlastně čistili tak celou jedně, že by tam byla stupačku. nějaká hlavice nebo něco, no. No to, oni že prej čistili celou tu stupačku, až dolů, ale já si myslím, že ne, nevím, jako. A to čistili čím? Tlakem? Jo, bylo to slyšet taky, jak to valí tou tam dotáhli tlak na střechu, to je ještě kráva, to říkáme, ale nemám takovou techniku, to bych nedal, jo, prostě nevytáhnu víc tak vysoko. Už jenom to tam dotáhnu. No, třeba měli nějaké příručák nebo něco takového, čistili to ze střechy, to je fakt klidně možný. Jo, ale... A to byl víceméně teďka celou dobu klid a vlastně a to včera zase, předvčerejškem už to začalo jednou blbnout, že já víceméně stejně mám nádoby přes myčku, ale když potřebuji něco v ruce, tak vím, že mi to vždycky nomé zvládne otíct. A už to předvčerejškem už to tak jako udělalo, ale oteklo to, říkám dobrý. Včera se to vlastně už to seklo to úplně, že prostě já jsem nemohla ani tady malé napustit vodu do toho. A přitom, když se vám to tady začalo ucpávat, nějaká změna zvuku, nějaký klok nebo chrochtání? Ne, no když to bylo včera ucpaný, tak to dělalo furt, jak kdyby jela pumpa, taková úplně, já jsem si původně myslela, jak když někdo to z vrchu, když děláte tím zvonem. Jako nacucávalo to jako nějaký... Jo, a dělalo to asi třeba 3 hodiny. Jo. Strašně dlouho to dělalo, to vím, že tady... To protíkalo přes nějakou ucpávku a vlastně, protože to v té trubce je ucpávka a je to zúžený, tak ona proteče voda tam a potřebuje to pustit vzduch, že jo? Takže z jedné strany jde vzduch a z druhé strany jde voda, proto to dělá tady tohle. Může to dělat jako kdyby to mlaskání, anebo to může dělat takový klok. Vlastně, no to bylo takové... To je, když vezmete flašku od minerálky, od koly, to je jedno, a otočíte u hrdlem dolů. Tak ona vám voda naraz ucpe to hrdlo a vždycky jde vzduch dovnitř a pak voda ven, jo, tímhletím způsobem. Nic, kameru, konec psání, kameru a budám. Nejlepší právě, že bylo, že když jsme tady byli to, nebo když se nám to stalo to podruhé, tak říkám, to bylo týden před dovolenou, nebo ani ne, to bylo fakt pár dní a já si říkám, tyjo, tak my odjedeme na dovolenou. S tím nebyl třeba, už tady bydlíme 10 let a předtím s tím problémy nebyly. No to ne, no, to je zajímavé. Je možný, že to bylo nedočištěný jenom, já nevím, neřeknu vám. Vidíte, že já tady končím, jo, ze střechy nemůžu, podle mě i ze střechy vám nepročistí tady to připojení, to jako v žádném případě. Ne, že oni čistili tu hlavní stupačku. Vím, a pak chápu, se vlastně dívali z mýho bytu, jestli jako já to mám přístupný a jestli je to... Jo, já jediný, co bych mohl udělat, tak bych mohl dole ve sklepě rozdělat ten čistící kus a jít tam směrem nahoru, ale myslím si, že je to...
Uvidíme. Tak. To špote za mě. A to zase vynuluju. Musí nahrávání. Ty taky nahrávé. Uvidíme, co tam uvidíme. No, tady ten konec je nevyčištěný, jo, protože já jsem to tady někde fakt ten metr minimálně předtím nebo metr a půl stopnul, aby to nestříkalo tady. Ale jestli chcete, můžu to ještě dočistit. Dál by to mělo vypadat líp. Dívejte se, hele. Takže počítáme kolena, jo? Jedno koleno, takhle, druhý koleno hned zatím. Co tady chcete vytvářet za hodnoty? Tady 3. No, tady žádná demokratická hodnota není. Tak, tady máte další oblouček, takže to je třetí, čtvrtý. Ale hned za sebou, to je ta nejhorší kombinace, takhle. Z toho je udělaná vlastně takový esíčko, nebo etážka. Tohle je krásně čistý. To je krásně čistý, tam kde projel ten tlak, tak je to dobrý. Jenomže končíme nevím v kolika metrech, to poznáme. To bude vidět. Tak, tady je nějaký dopojení od někoho. No, to je právě, že to pod náma. To je ten soused. Je to možný. Protože už A vím, je že to ani větší, minule takže to říkali, vypadá na nějaký záchod nebo na něco takového. No. protože už vím, že minule říkali, že to tam má... Takže tím pádem ale soused pod vama odtíkal. Nebo já, Měl by. jestli je to soused pod vama a odtíkal, tak ta ucpávka musela být někde tady. A hele, jsme na 4, kolik bylo předtím ta ucpávka? 4 něco? 5, jste říkal, myslím, ne? Ne, já myslím, že to byly 4 něco. Ve 4 metrech jsem do něčeho narazil. Každopádně, jestli ve 4 metrech bylo, já bych musel vytáhnout ten kamerový záznam předtím, to tam bude. Ale bylo to určitě přes 4 metry, že jsem říkal, že tou hlavou pojedu a teď, že narážím do něčeho. No každopádně už jsme byli už dávno ve vodě. Já vím, a tak tím pádem by ten soused Tak taky ten mohl předtím, utíkat. no jasně, no. No a tady máme, hele, tady se drží voda, no to je skvělý. A je tady něco žlutého, nevím, co to je. No, to je bomba. 5 metrů a nazdar. A to vypadá, že to je, no není 50, asi to je větší potrubí. Ne, je to 50. Já nevím, já to fakt ne, musí to být větší potrubí. Když je tady do toho napojená 110, jestli to je 110, tak to musí být 110 potrubí. Já nepoznám průměr, omlouvám se, ale fakt ne. No a můžete mi teda říct, protože já jsem to nikdy To může být nepochopila, taky dřez tady tohle. co je moje stopačka napojení, nebo co je můj jakoby odvod napojení na hlavní stopačku? Kolik to teda je, jako jaká to je To je vzdálenost? to špinavý, takový to, co tam ještě na vrchu. To je to špinavý, takže to je třeba Vydržte, jenom hele, nějaký metr něco. já zkusím pojet dolů víc a podívat se, co tam do té vody by to jít mělo. Tady se nám to vždycky zavřelo, jo, někde. To bude asi pravděpodobně ono. Hele, tady vyjíždím pod hladinu, to se stáčí, tady je koleno, je možný, že tam je, že vlastně takhle máte z vrchu, tam bude koleno a bude tam protispát, že to povede do kopečka. Takže opatrně, opatrně. A opatrně je to v prdeli, no. Tak, a nazdar. Tím jsem skončil, jo. Tam nevidím. Logika mě velí, nepouštěj to tam, vole. Nedávej to tam, sekne si ti to tam, budeš v hajzlu. Já bych tak hrozně rád věděl, co tam je. Je vidět, že to není úplně plný, jo. Zkusíme jemně. Jemně homní. Ne, to nebudu tam tlačit. Chtěl jsem, kdyby prošla při jemným tlaku takovou, ale... Takže tam ale teda musí být i tak nějaká děrka, protože ta voda utíká. Jo, ale nevidím to pozitivně, to vám řeknu na rovinu. No tak to mě neříkejte ani... No tak podívejte se, hele. To, z logiky věci, jo. Teď tam teda vidím fakt hovno. Ale nemůže dole ten spát vypadal dobře, jo. Tam nevypadalo, že by tam nebyl spát. A nemůže tohle už být to koleno, jak jste se díval, že tam je na tom nalepený ten lístek, to požární něco? Fakt netuším. Hele, můžeme to teoreticky zkusit, já bych tu kamerovou hlavu tam měl najít. Takže moment, já to vynuluju a pojedeme znovu. Ona má vysílač, tak to zkusíme najít. Je to ta rovinka jako to, jo? Myslíš si, že už máš tam, A proto se to tam tak zlomně, protože se tam tam To oddělí. je fakt. Jo, 1,5 metru, do 1,5 metru vůbec nic. 1,84 a sousedka by mohla být připojená někde ve 3,50, no 3 metry zhruba asi. Odhaduju, to tak zhruba bývá. Jestli je to sousedka, protože to už je 100% spodní patro. Jestli jsem teda, jo, hele, to je sousedka. To je 100% soused, takže pokud sousedka odtíkala, tak ta ucpávka musela být někde vejš. Pokud odtíkala, pokud to nebylo jedno, jo. Jestli to, Mně nebylo jedno, že to tam vytíkalo ven. Jo.
To musí být sousedka. Jenom by mě hrozně zajímalo, co to je. Je doma? Nechcete jí říct, aby spláchla záchod. Ale toto bude kuchyň. Spíš ať ve dřezu pustí trochu vody, stačí pustit vodu, napočítat do 5 a zavřít to. Já jsem hrozně vědavý, jestli je to dřez. Ale asi jo, to budeme asi v 50. To budeme asi v 50. To koleno nemůže být 100, tam aby ta hadice prohučela jak pionýr svazačkou. No, to musí být od dřezu. A ta kamerka, jak je malá, tak to hrozně. Takže ale víceméně si myslíte, že my budeme mít klid už teď? Jakože to asi jste něčím prošel? Já nevím. Tak jako logika... Jako voda odtíká, ale jak Jasně, dlouho no. vám to vydrží, já nevím. Ale logika je to teda jakože, jako dobře, ale že by měla být vytopená ona, že jo, než mít. Jako... To jo, to určitě. Nejsou doma, no. Nejsou doma, tak to nespláchne. No, Ještě bych to dořekla s těma sousedama. Oni mají vlastně tady i jakoby každý ten typ byt je nějaký víceméně atypický. Takže vlastně mě soused naposledy říkal, že oni nemají kuchyň tady, že Ano. tady mají šatnu, Aha. ale tu kuchyň mají až tady. Aha. Že ty odpady oni mají taky prostě nějak special udělané. Je možný, že právě oni tím, jak to jakoby nějak dodělávali. Ne, to je ucpaný pod vama. Nejsou ucpaní oni. Spíš oni by měli mít problém než vy. To je ucpaný pod vama. Jenom mě teda není jasný, kde je ta vaše přípojka do toho hlavního svodu. Tady je nějaký... No tak když jsme se sousedama, to vypadá jako musíme- nějaký přechod. To je vložený dovnitř. Ale... Co to do prdele je? Ale to přece není malý, když to už je velký potrubí. To fakt vypadá, kdyby to byla 100. Ale není tady žádná odbočka. Jo, já zase budu na tom videu vypadat za debila, že nepoznám potrubí. Co je vůbec tady to žlutý, jako pragvajčka. 4 metry, já jsem byl určitě dál. To 100%. Už pak to tady máme. Hele, tukanec. No jasně. Tohle, ne, nebudu frajeřit, nebudu. Tak, jdeme lovit. A máme po obrazu. Jdeme lovit, pojďte se mnou, pane domácí. Vy budete muset asi zůstat tady, no. Jo, já počkám. Nebo jestli máte hlídače, že vám pohlídá být. Já on by šel s náma, takže to je... Máte to otevřený, no a nezavřen to kvůli hadícím. Teď mám to dost. Ale teda kurva fest. Co pak se zase posralo? No jo. Pojďte nastavit vodu. Tam je vlastně, jak bývá na záchodech ventil, který to uzavírá tu vodu. No tak tady na tomhle mám taky, ale z napáječky pro krávy, nebo do koryt, jako pro dobytek. No a on zůstal seklej dole, já jsem si toho nevšiml. Jak že jo, když do dneška mě to 2 roky funguje bez problémů. No, tak to prostě tak. Mě přetekla voda, to je dobrý, furt lepší. Tady nám to taky trochu teče, se dívám. Nenápadně, hele, už je to zavřený. Já nebudu potřebovat asi víc vody, než tam je. Tak a my teď nastartujeme tady tohle. My to poznáme jednoduše. Skočte prosím vás na vrch a posuňte tu kameru směrem zpátky. Jo. Stačí o metr, jo? Metr, jo. Jo, děkuju. Jestli to změní signál. To není za kolenem, 100%. O. Aha. Metr. Změnil se mě signál. Teď vás poprosím, zvládnete to vrátit úplně stejně do stejného místa, jak to bylo předtím, abych si ověřil, jestli to opravdu je ono, jestli to nebyl jenom nějaký zmatek. Děkuju. Tak to jsou zvědavé.
někde tady, myslím. Jestli se to zvýší na těch 5000 něco, tak je to jasný. Jo, něco to dělá. Jo, super, tak je to ono. Je to ono. Tak je to ono. Tak, teď jde o to, co já s tím udělat. Jestli to tlakový čištění přenést sem a vzít to tou hadicí tady odsud do toho druhého kolena navrch a zkusit to, všecko to půjde sem ten bordel. Jo, abyste věděl, co nás čeká. Jo, ale jediná možnost, jak to teď vyčistit, je tady odsud tím čisticím kusem navrch tady kousek a zkusit to stáhnout dolů, ale ten bordel poteče sem. Tak já minimálně ale šoupnu auto teda, no. Jo, ten bordel vyteče sem, takže pak jedině, já mám v autě vysavač, takže vodu když tak vysajem, jo, ale ono hodně záleží na tom, po které té straně to poteče. Já si to jdu přinést, to vypadá to, že záhada vyřešena. Tady mám chybí jeden šroubeček. Nevadí. My to pofolíme tady. No já doufám, že z vrchu nám nic nevyteče. Když to otevřu, nemělo by, protože to prostě to bylo odtečené, jo, všechno tu vodu, co jsem tam narval, to by mělo být prázdný. No ne, to kdyby to, tak to už to teče, podívejte, už tam mám mezeru. To bych to kurva rychle dotahoval. No, už cítím odpad. Hož to cítím, ten smrad. Jo. No, typické kuchyňské. Typické kuchyňské rigol. To je. Očistíme čočku a čučnem tam. Ohni se. Hele, co pak to tam máme? No, já jsem to říkal, takže spát tam asi bude dobré, je tam vytvořená překážka. Takže toto všechno musíme dostat směrem sem. Zase jsem si kurva nezapl nahrávání. No, toto všechno musíme rozbít tou tryskou a dostat to sem, to by se vám ucpalo znovu. Jo? Je to přímo v tom koleně. Jo, a je možné, že to v tom koleně to leží i delší dobu, podle toho, jak to vypadá. Že to tam nazbíraný a vždycky se to tam nějak ucpalo a nikdo to nevyčistil. Takže spát bude dobrý, protože voda je veškerá odtečená. Jo? To je super, to mám radost, že se na to přišlo teda. Tak. Takže vypnout tlakem a navrch a uvidíme, co tam můžu tady z toho tryskou, ale ona to vyřeže, to je blízko, jo, to je tady do pár metrů, to je jenom tady po to blbý koleno, to znamená, že prostě vyhudlat to, akorát teda tady bude trošku bordeličko sajrajtos. Já asi donesu ten vysavač. Jo, kde tady je elektrika? No, tak jako já mám prodlužovák asi 20 metrů, ale tady v té garáži je 20 metrů, jako, jak to říct, nic moc vzdálenost. Je tam zásuvka, ne? Máte zásuvku? Ale je to daleko, 20 metrů, 30. To uvidíme, jestli mě ten prodlužovák vyjde, no. Máme taky když tak nějaké prodlužky, ale... Je to tam, vypadá to tam... Blbě. Bakaně to tam vypadá. Mně to bylo jasný. Bakaně, ale víme, co s tím. Akorát jediný, s čím mám trochu problém, tak je, že to všechno poteče sem. Asi pravděpodobně nevím, já to budu muset zkusit nějak zadělat nebo něco. Vůbec netuším. Každopádně teda... Kurva. Vypadá to dobře na té kameře, že? Ale kdo to má pak uklízet? Piča. Přemýšlím nějakou hadru, jako to se... Jo, asi hadru nebo něco takového. No. Já jsem něco prostě namáčknu a hotovo, protože jinak to budu mít všechno tady, pak se s tou Ale přemýšlím, že to mám dát. poseru. Ne, to já mám hadru v autě. Pane domácí, mám pro vás důležitý úkol. držet nějaký sračky, že? Ne, tady to takhle chyťte a jenom držte tu hadicu, ať mě nevyjede. Já jsem byl rád, že jsem mu tam dostal mezi ten tuk. Já jdu do auta pro hadru, musíme sem dát něco, nenapadá mě nic lepšího.
než tam dát prostě hadru. Vole. A to je teda celý ucpaný teda jako jo? No, na kousku. To je celý ucpaný. Mám to tam natočený, není celý, ale je to prostě za tím kolenem je takový obrovský. Prostě, ten tam byl, ten se tam nemohl udělat teď, jo? Ten tam už je nějakou delší dobu. Už tam takhle spinká. S těžkým srdcem se vzdávám svého trička na převlečení. Dám si prdel ten normální hadrnou odpadu. Jo, tak zkoušíte to přes city. Cože? Zkoušíte to přes city. Když tak po manželovi vyřadit nějaký tričko, kdybyste chtěli. Ne, to tvořím v autě, mám to je na spirálách, aby mě tam neklouzal kýbl, no, tak prostě až přijedu, tak si nafasuju nový tričko, je to vyřešený, triček je dost, že jo. Takže to není problém. Tak akorát ještě jsem to dal asi blbě. Já to přidělám nějak takhle, to by mohlo jít, no. Tak hele, diváci s tou budou mít hovno, ale já radši budu mít tady uklízený, než aby diváci se bavili. Pojďte tady z boku to držet. Tady, děkuju. Teď už jdu stupačkou na vrch, ale tam nepotřebujeme. No, to je zbytečný. Tak, tady to máme zajištěno. Já to slyším někde tady. Když ono vklasuje se tam. Je možný, že ten kus spadl z vrchu, že jsem ho odrazil z té stupačky od vás, jo? Že to tam blokovalo a teď akorát dočišťuju zbytek, no. On jak ho rozřežu, tak on už potom projede tím odpadem a skončí někde pryč. A nemohl byste to potom zkusit a jako pročistit rovnou dolů? Když už jste tady. To je zbytečný. To je prázdný, já na to nemám. Hele, s touhletou hadicí tam nebudu nic dělat, to nemá smysl. Tyhle, to je, jak kdybych v tom potrubí byl. Krásně slyšet, jak to leze. Ježíš, já doufám, že mi nic neleze doma. To bych musel jít podstatně dál. Jo. Nebojte se, no jasný, no. Ale jestli chcete, já vám to tam vymaluju. Ne, fakt ne, nebojte se. Mně by se líbila jiná barva. Jako. Tak hlavně tohle hrozně smrdí, no. No, smrdí. Kurva! Máš aspoň rukavice, ale já ne. Svič! To je hrozný, tohle to ještě člověku zhasnou při práci. Rukavice, no já jsem vám nedal, já jsem nepočítal s tím, že něco budete tady dělat, že jo? Jako... Když jsem počítal pana domácího, že když náhodou budu potřebovat pomoct, tak řeknu, ne, že řeknu chlapovi, samozřejmě, že jo. Ne, že bych vás chtěl nějak podceňovat, to v žádném případě ne. Já myslím, že to tam pořád je, protože v tom rovném potrubí jsem narážel do nějakého kusu. To bude jenom rychlá kontrola. A ono to stejně protíká spodem. To bude, to jako prostě, bohužel, jinak to nejde. Kdybych to čistil směrem dolů, tak tady nemáme nic. Jasný, tak jako, Ale takhle ne to. Takhle to je, hele. Bude držet ještě, nebo to bude držet sami? Bude držet. Nebude to asi držet samo, si myslím. Hele, dobrý. Jo, on je až tady. On je za tím kolenem. Moment, teď jsou zblblé jak v Tokiu. Moment, tady máme jedno koleno. A teď, stejně to budu muset vynulovat, já to potřebuji změřit. Tak můžu vás poprosit, zmáčknete mě, paní domácí, tlačítko 0, úplně vlevo. A je ono, přesně. Děkuji. Takže koleno. A od kolena je ten šmejt 50 cm. Takže je někde tady. Maximálně. Jo, to je furt pěkný kus, no. To. Ale aspoň teď vím, kde ho mám hledat. Tam právě potřeboval. My potřebujeme rozpížlat, aby nám vylítl tady ven. Ale tak už se asi posunul, ne? Předtím jste říkali, že bylo... No já doufám, že když to, že nám nepůjde dál, že nám spadne a zůstane nám vyset tady. I když si tím taky úplně taky stejný nejsou. Takže můžu? To je šedivá voda, já myslím, že nevím pracuju.
Teďka je vzadu. To je šmejt tohleto. Dobrý, ne? Kanáloskopie. Která teda teď vidím hovno. Pardon, tu. To je ten mrzák. Na boku ty patřičky, jak se tam drží hajzl jeden. To je neskutečný, jako. Nechce ven ani náhodou. To není možný. No já teď nemám jinou trysku, to nesleší. Když si někdo představuje, že bude trysky odnese do bazar, to nebo mají látky. Ztratil jsem ho, bych vám pravdu řekl. Máte tady někde to trubkovo z toho vysavače? Ještě jednou. Máte tady trubku od toho vysavače? Mám tady provod z vysavače, no. Tady je to vevnitř, hadice, ale na to nesahejte, to je špinavý jak zpracce. Někde protože, aby si to dál nerozlíval. Jestli chcete, tak v autě vzadu na otevřených dveřích mám rukavice, dvoje. Pomerančový a pomerančový a tady ty černý, tak si vyberte, který vám bude vyhovovat. A na které straně? Na levé, na pravé? Je tam odpadkový koš a je to v tom jako takhle. Širý odpadkový koš, ale nejsou v něm odpadky, jsou v tom ty rukávky. No to není možné, já to budu muset říct, no to podívat se, kde ten šmejt je. Tam cestuje v tom potrubí. Já jsem mu asi poslal někam, kam jsem nechtěl. Počkej, odteče ta voda. To je totiž, tam jsou kusy. Ale rozhodně se tomu teda moc otíkat nechce. To není možný, do čeho tam zase naráží. No, to už asi tady vzadu nahoru. No nic, budu to muset projet komplet celý. To vypadá, že tady je nějaký, taky ještě nějaký tuk nebo něco, nebo já nevím, co tam je, čerta. Tak je to daleko, 2,39 m, to je někde za tím kolenem, nebo před tím kolenem, jedno z toho. Jeď, kamera jde ven. Tam je toho tuku asi trošičku víc.
Já přemýšlím, jestli nebudu muset ještě nakonec potom pustit vodu do auta, snad ne. Hele, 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 ho. Další. A další. Šmejte, tím kole nemělo projet úplně bez problémů. Kdyby tam byl ještě nějaký tuk. No, snad ne. Zatím si to jede muž máslem. Díky bacha na elektriku. Díky dám do tu. Jo, no, bacha. No, ale já to potom vysaju. Mně jde o tak to jako vysmět. To musím podívat. Víš? Ne, dobrý. Potřebuju. Překladičku. Když to asi je zbytečný. Myslím. Dejte se, co tam ještě tuku. To bylo zatím ohybem, tam jsme neviděli. No, takže na tom asi ještě budu chvilku pracovat. Myslím, že si můžu znovu pustit vodu do auta. Ty. To je pěkný. Může všechno to vypustit tady. Všechno to vypustit. A to nechci to právě usnadnit, jo? To je vlastně jako kráva. To má kráva. To všechno tam bylo, to je tvrdý kus, to není všechno nevypustím. To vám garantuju, to tam není zakýdaný. Ta voda mi teda staré, ale vypadá to, že asi nebude čistý. Dál do ty vody tady. Na to vyleju. Já to asi nedostanu. Já to asi dál nedostanu. Ne, ta hodice na to nemá. To nemá sílu na to, aby to pošlo navrch přes ten tuk. Protože víte co, to tlačí navrch samou váhu sebe. A ještě je tady jedno koleno, druhý koleno a má to malý průtok vody. Ale to nevadí, to můžeme tady odsud jet navrch spirálou, to jako já si s tím poradím, jo? Akorát, že jinakším systémem, to je jedno. Hele Honzi, já půjdu dom, to dám doma dokupy, prostě jako půjdu pro tu malou. Jo, pro malou. Jo, pohodě. Jo, ať ta malá nešlape tam v porčusu. Tak my si tím můžeš aspoň volit. Já to počkej, tak já co bude. Já to dám to. To dáme spirálu. Ty vole! No ty piču. Taky chci vidět. Tak to rečení snad vidět nechcete. Hele, já to nahraju po cestě zpátky. Dívejte se, co v tom potrubí máte, ale ten tuk je tam prostě už. Hele, sledujte. Ne, já se stáhnu zpátky, vynuluju to a změřím vám délku. Změříme, jak je to dlouhý ve skutečnosti. Tak. Takže, tady je začátek. Měříme vzdálenost toho tukance, co tam máte, jo? Tak, tady končí. Nějaký kousek, ten má 50 cm. A
Tady tenhle ten má... Tenhle ten má 80, kolik tam bylo, 70? 70. Ten končí tady. 30 cm. No a takový obrovský kusy. Já si jdu pro ohebnou řídel. Já na to sedu, já to prostě rozbiju ohebnou řídelí a pak to jenom vodu vypláchnu zpátky a je to vyřešený. Jo, tady tohleto na to, ne, nebudu to hodit. Ta ohebná řídel by tam měla i protáhnout, doufám. Minimálně to rozbije na nějaký kusy, navrch nám to nepoletí a tady dole si to odchytíme, je to nejrychlejší. Jo, pak to jenom tlakem stáhnu zpátky a hotovo. Tam jde o to rozbít. Myslím si, že ohebná řídel by mohla udělat svoje. Jo, řetězí klasika a hotovo, nehrotit to. Tam budu muset protáhnout akorát řetízky, trochu je svázat, aby nebyly tak široký a to by mělo jít řetězama. Je to stvrdlý, no, kdyby to nebylo tak stvrdlý. No to hlavně říkám, kdybych měl v provozu to je tvrdý jak kráva, podívejte se. Kdybych měl v provozu ten klasický naviják, tak je to o něčem jiným. Pane domácí, nechte to být, pojďte sem. Teď to bude zajímavý. Pojďte mě prosím vás na Kušerovová. Já jsem si to se jednou blbě dělá. Tak, jednička nebo dvojka? Dvojka a na trojku, na pětku, to by mohlo jít, hele. Sledujte na kameru, jo. Ne, jednička. Když vyhneme dvojku. Tohle to nejde ani těma řetězama. To nejde ani těma řetězama. Aby to neprasklo to poprvé. Takhle funguje fréza v potrubí. Je kašička. Dobrý, co? Spousta se nám tady toho vyplaví možná na zem, jo? Bude to teda, ale bude to bordel, no. Tak, já jenom potřebuju, abych ušel na koleně nahoře. To nevadí. Taháme ven. Nepředpokládal to teda. Cože? To jsem nepředpokládal. Co jste nepředpokládal? Takovéhle masakr? Víte si, jak to vypadá, hele. Aha. Proto se tomu říká fréza. Toto byly řetězy. Ještě mám vyloženě frézu a pak mám vyloženě frézu s tvrdokovem. Ale já jsem myslel, že to krásně vypláchnu tím tlakem, ale proto toho mám v autě tolik, abych to zvládl kombinovat. Abych zvládl když tak použít to, nebo to, ale mě hlavně překvapila ta délka a ta tvrdost. Kdyby to bylo měkký, tak to nebyl problém, ale tohleto, a říkám, nařezil tady tohleto trýskové na hovno. Kdybych měl rotační trýsku, anebo tu větší, tak by to bylo bez problémů. No. Tak, naštěstí to je ten konec. Naštěstí si dokážu poradit i tak. Tak, a teď teda to bude humáč. To vám povím. Pěkné bordel z toho poteče. Musíme vymyslet trošku tohle, kdyby náhodou vlítl nějaký větší kusy, když teď by se to už asi ucpat nemělo. Tak mám držet? To by mělo být v klidu. Jo, takhle nějak. A no, uvidíme. Já si vezmu kameru asi
na hlavu, protože si myslím, že to je jedno. Teď to bude sranda. Jak to z toho poletí. Bacha, bude to číkat. To je smrad jako prase. Nevím, co říká, neslyším ho. To už je dlouho, to je normálně kup. To nikdy nebylo pořádně vyčištěný. Tak se na to podívejte. Hele. Je tvrdý jak šuter. To jsou šutry. Tak od nás. Ale to není, to je ten hlavní soud, tady dole, tady tohle je nejhorší. Tady metr totálně zaspanýho. Totálně ne, ale ten tukanec měl na dílku metr, no. To bylo vidět. Nic. Znovu řetězí. Kamera, řetězí a tak dál. Furt dokola. Dokud to nedostaneme úplně celý ven. No, pořád. Část je vyčištěná, část tam je. To se bez kamery nedá dělat. Ani náhodou. Jak byste toto chtěl bez kamery dělat? To je prostě nemožný. A tady to první koleno. Tak, teď kamerou zpátky a řetězama, abych vlastně mohl jet tam a zpátky, dopředu a zpět. A pak tam zasunu kameru znovu. A nebo to zkusit projet dopředu a táhnout to směrem zpátky. Začínám tady toho pod těma nohama mít trochu moc. Mám vysát? Jestli chcete, můžete, no.
Kurva. Aha, proto já se nemůžu kurva dostat dál. Jasný, pojďte se podívat, hele. Tam je redukce. Tam je z nižšího potrubí na větší potrubí, vidíte? A já narážím do té stěny v té redukci, proto já nemůžu vylézt na vrch. Kurva, co tam je, že by tam byl kus tuku. Takže to je ten problém. Tam já budu narážet vždycky, já se vejš nedostanu. Jo, hadice vlastně vidíte, hele. A hadici mám tady. On to tam prostě nechce projít. Ono se to sekne o tu redukci a hotovo. Tak, takže vytahovat zpátky a zkusit toho co nejvíc rozdrbat. Máme tam ještě kus. A pak už to vypadá dobře. Jo, takže tady je ještě největší kus. No, takže teď budu hudlat na tom stejném fleku. Je to zdlouhavý, já to vím, ale prostě jinak. To je chirurgická práce, to vidíte sám. To je vyloženě fakt kanáloskopie tady tohleto. Jo, opravdu. Tak zase lepší ještě rozebírat nějak a toho, že? No jasný. I když rozebrat by to asi tady dole šlo bez problémů, jo. To tam pořád je. Ono to možná před toho tryskou i trošičku uhybá. To je klidně možný, takže znovu řetězy, ale těma řetězama já to dostanu s přehledem. Já hlavně důležitý je, že teď už vím, že dál nic není, že dál je to v pohodě. Jo, že se mě to nezasekávalo na nějakým tuku, ale prostě se to sekalo na ohybu navrch, na redukci do potrubí. Což bylo pro mě důležitý. A to musím tady poklidit, toto prostě není možný. To se nedá. Je tak neskutečný, jak je to tady všechno poskládaný, že to se nedá. Tak. Trochu posmotávat. Ty vole. Tak. Dobrý den, ne, klidně vyjeďte, kam potřebujete. A on ten šmejt tam cestuje, no. On je před toho tryskou uhybá. Teď to bylo úplně jasně vidět. Jak jsem sunul tu spirálu, tak bylo vidět, že cestuje. Ale já si s ním poradím. Nastaly jeho poslední dny.
A má to hajzl. Tak doufám, že je to všechno. Doufám. Jestli tam nebyl nějaké další po směru, tak už by to mělo být všechno. Teď by to mělo stačit jenom vypláchnout a mohlo by to být dobrý. Každopádně teda musím zkonstatovat, že tohle je tam dlouho, to znamená jenom jedno. Že vám to ani jednou nevyčistili. Jo, to je celkem evidentní, že ten tuk tam už nějaké ten pátek leží. Jo, asi jo, protože jo. Jo, to tam je nějakou dobu, tady tohle vám nestvrdne prostě za půl roku. To ani náhodou. Vždycky někdo přišel, udělal do toho díru a tím to skončilo, no. Ale tak. Hele, i mně se to může povést. No vlastně měli spíš, že malo si to viděli a jako vysrali se na to? Ne, nevím, já netuším, fakt nevím. Každopádně je smutný, že tady byly dvě firmy a obě dvě to takhle udělali. Kolik pak bylo venku hadice? No jo, to je ono. Hele, to jsou skoro 4 metry. Jo, to je, jsem musel narážet do toho a tady vlastně tahle tam má, myslím, ale 4 nebo 5. Necelých 5 a už jsem mu několikrát zkracoval, takže bych spíš řekl, že tak 4,5. Kamera a už to možná bude dobrý. Máš toho dost, co, chutěrko za dnešek, že jo? No já si myslím. Furt s tebou někde jebu. Teče na tebe voda, to zase bylo úterý, že? Nebo co je dneska vlastně za den? Úterý nebo středa? Úterý. Tak mi tam jde zpětný chod, mě to spouká a ne... Máte to z druhé strany zastrčený, musíte ze předu pod zapínáním. Jo. Spletl jste si světové strany. No, řeknu to tak. Ale je to malec. Pojďte se podívat, hele, ještě tam furt něco je, dívejte se. Pojďte sem, tady, tam uvidíte na kameru. Tady si stoupněte před kameru. Hele, ještě furt tam je jakási svině. Jo, já to tahám ven, dál potom už je to čistý a tady je vlastně zúžení. Tady jsou ty přípojky někde do něčeho, jo, takže tady je, to je prostě... A že to tam fakt jako bylo nanešený, že to tam bylo celou dobu, nebo se to třeba poslal? Ne, to je tvrdý jak kráva, to tam muselo být nějakou dobu, to tam nebylo týden. Jo, to tam už nějakou dobu bylo. A to jsme to je vyčištěný. No jako to je humus. Ano, teď už je to vyčištěný v podstatě. Akorát když se dívám na ty vaše boty, si se půjdete k nám umýt, já mám doma vytřeno. Nebojte, nepůjdu se k vám umýt. Akorátně podáte mezi dveřma ty věci, co tam mám, jinak to je všechno. Jinak nic víc tam chtít nebudu. Ne, nebudu vám dělat bordel v bytě, zapomeňte. Já jsem ani neumývala vanu, kdybyste si chtěli ještě umýt tady ty hadice. Vůbec. Ne, nemáte žízeň, nechcete vodu? Já jsem se napil trochu v autě, zatím ne díky. Ale jste hodná. Ty vole. Tak já pro mě utíkám. Dveře mám otevřený, protože mě nedíky ten strašné, ale ono je to taky jako docela dost překvapivý. Jo, no vyspěli se to, jo,
Kurva, fakt. To už do prdele musí jít přece ven. Ty vole. To je tvrdý jak prase. Fakt, že jo, opravdu hodně tvrdý. To je tam nazbíraný za celou tu dobu, co to potrubí tady je. Já bych to tam nejradši nechal, ale pane domácí, pojďte za mnou. Já vás využiju. Hele, vemte to, položte to někde tam na zem a jenom mě budete držet ty hadice vevnitř, aby mě to neklozalo zpátky. Mě už to nebaví. Položte to na zem. Na ležáka, tak. A jenom tohle přidržet, aby mě to nevyjelo zpátky. Mě už to nebaví. Furt to vytahovat tam a zpět je na piču. Jako je to dlouhý, už toho mám dost a už bych rád to zabalil. Jsou tady v mokru prochcené, jsou jako prase. To vidíte sám. Rád bych to vytáhal odsud ven a... Jel do prdele. Ano, jel do prdele, přesně tak. Já doufám, že už to bude všechno. No, to vidíte, že je to žlutý jako kráva, jo? Ty pičo, takové bordel vám tady dělám. To zase dostanu takovejch hejtů, jak jsem tady měl dát kýbl a hadru a jak jsem to měl odsávat a že to je hrozný, že by si mě do baráku nepustili a jaký mám blbý keci a kde si co si ty vole, to by se z toho jeden posral někdy, fakt, že jo. Viděl to akorát na videu a myslel si, že bylo úplně všechno. Hotovo. Myslím, že jsou zase u té hrany. Hotovo. Já myslím, že to bude dobrý. Doufám, že to bude kurva dobrý. Je zase jak vypadám, jo? Toto určitě dělám schválně, aby byl prochcané na sračky od odpadů ze dřezu. Z hnusnýho. Jo, to určitě dělám schválně. Přímo jsem se nemohl dočkat, až se dneska takhle zamrdám. Cože? Taky si říkám, proč já? Protože to na vás zbylo. A já mám to horší, že já se tím živím. Ale mě to baví. Jako nebudu nic nalhávat, baví mě ta práce. Tak, hele, podržte to. Já jsem to chtěl dát na zem, ale nemám kam. Tady je všude mokro jako prase. Bych potřeboval vědět. Hele, my si ještě tahneme kus sebou asi. To je zatím, že jo? Tohleto, jo? Máčněte, stop. Opatrně, částečně, jako, ne, nedávejte ruku na skličidlo, ale opatrně, lehce mačkejte, dobrý, můžete přidat, tak na půlku. Ještě. Můžu? Já to zkusím rychlejc, ale dobrý. A vidím blbě. To je na piču. Ne, to jak tam nevidím, tak nevím, jestli si najíždím do hlavy, do čočky od kamery u toho. To je prostě špatně. Základ je, že tam člověk musí vidět. To je prostě základ. No, vidíte, jak mám teď obraz a
Teď prostě tam vidíte každý hovno. Vyjel jsem, než jsem nejel do hovna. Ty vole. Já tam fakt potřebuji vidět. Bez toho je mě to k ničemu. To nepůjde. To nepůjde. Vypadne to, nebo to tam bude držet. Nevím, já s tím prostě vyjedu ven a hotovo. Buď to vytáhnu, nebo ne. Zajedu ještě zpátky. Tam skáče na tom tuku. Vemte ten plunger a střežte ho tam, prosím vás. Kdybych to náhodou stáhl, ať nám ta svině nepropadne dál. Děkuju. Víte co, zrovna když tam nebude, tak to vypadne celý. A spadne to dolů potrubí. Super, děkuji. Hajzl vodolné. Ještě jste ho tam dal, že? Už jsem byl za kolenem. Ještě, že jste ho tam dal. Páči, nám doplavalo překvápko. Kde jsou ty světla? Tak. Doufám, kurva, že to už byla poslední štace. No, já to pěkně takhle vyhodím ven. A i s párátkem, nebo co to v tom bylo. Ty vole, to je šmakuláda. No, teď asi takhle. A ještě jednou proplach, jo? Ještě jednou krystýr a máme hotovo asi. Protože tam byl jeden kus, že jo, tak to by mělo být z něho. Tady tohleto. Předpokládám, že už tam nic jiného není. Předpokládám. Ale smrdí to teda jako prase. To tam ještě nemůže být, to je nesmysl. Vlastně někde tady seká, nevím kde. Tak, opět mě zdechla malá kamera na kšiltu. Takže, video s tím, jak jsem to prolízal, pro vás mám natočený, to tam dostanete teď do záznamu, to vám pustím, jak je to vyčištěný. Tady všechen ten bordel se z toho vytahal, teď už je to opravdu čistý, to potrubí až na vrch, tady je metr, nějaký 2,10 m a pak to jde kousek nahoru a tam to přechází z redukce z nějaké asi, předpokládám, 70 do 110 a jde to sem teda z DN75 do DN110 a jde to sem, aby byl přesnej. Takže zadělám čistící kus, musíme tady uklidit veškerý ten bordel a mám hotovo. Takže pak asi vám ještě ukážu, jak to tady vypadá uklizený, protože úklid natáčet nebudu. Hele. Tak teď můžu říct, že to potrubí máte vyčištěné. Takže znovu, jo, hele. Vynulujem to, já to namotám do navijáku a řeknu vám přesně, jak je to daleko. Tak. Milování. Tak, pane domácí, pojďte. Poslední revizní kontrola. Inspekční kontrola. Pak to balím, vysávám a mizím. To bude stejně do jedné. To jako úplně jasný, to jsou 4 hodiny jak vysmrknutý.
Takže hele, začínáme tady od začátku vynulovaný, to je, jo? Tak, jdu. Tak, první koleno ohyb je na metru, 1,10 m. Co by já jí odpovídalo zhruba asi, to tak může být, tady je první ohyb. První koleno, tak. Druhý koleno. Tady je malinký, tady se malinko drží voda, to znamená, že to asi pravděpodobně nepatrně bude prověšený, ale úplně nepatrně, vůbec bych to neřešil. Druhý koleno je tady a to je 3 metry, takže 2metrovka, nebo tak nějak, 2 metry a nějaké kousek, ono by to i tak sedělo. Tamhle je hrdlo a pak je tam další hrdlo. Tak a pak ještě vyběhneme tady má navrch a tady už je to osazení a to už dál nemá smysl, protože tam dál už se nedostane. Takže pocud jsme to čistili. Tady to bylo, budu slušný, takže kuresky zamrdaný tukem jako prase. Úplně neskutečné, co jste viděl, co se to vytáhlo. Nechápu, jak mohli fungovat ti ostatní. Je možné, že tam byl nějaký kus, který byl jako ucpávka u vás a spadlo to v tom potrubí. Já jsem to tady čistil za x let, co oni prostě to, no to je jedno. To je, hele, nebudu to rozebírat, máte to prostě hotový, vyčištěný a já jsem spokojený. Máte to vyčištěný, zkontrolovaný až vlastně sem. Jo? A všecka voda, co jsme tady pustili, nám otekla, takže nepředpokládám, že vole byl nějaký problém. Takže já jdu uklízet. Šikovnej. Ty, pičo. Dneska už mě můžou volat třeba z pekla. Pokud to vyloženě nebude, že neodtíká celý barák a jsou tam 4 malí děti, tak ne. Mám toho dost.